vítám u dnešního vlogu. Já mířím na HorrorCon. Hrozně se na to těším, jsem na to moc zvědavá. A říkala jsem si, že stejně jako ze světa knihy, takže i z týhletý svý parádní akce vám udělám tady ten vlog. Tu už transparent. A jdem na to. Za to bude fajn. Nedá se to tak říct, protože ten člověk je uzavřen sám do sebe. Tak je zase prostě odřízný. Já jsem, řekněte mi, možná jsem nenačetla dost, ale řekněte mi, jestli je nějaký hororový příběh, který se odehrává v davu, uprostřed Václavského náměstí, na Trafalgar Square, nebo třeba na konu, jo, ano, fantasy s hororovými prvky, ale není to čirej horor. Protože, abychom se mohli pořádně bát, musíme být víceméně odřízní. Musíme být sami, aby na nás ta hrůza pořádně sáhla a často je generovaná právě tím, že jsme sami. Že víme, že nám v tom lese, na té samotě, v tom autě, na silnici, uprostřed zasněžených vestalzinských mostů nikdo nepomůže. No, já zase nejsem moc kovaný jako tady v těch ceremoniích. A v okamžiku, když se řekne křest, tak mi naskočí husí kůže, že jo? Protože křesťanská kultura je jaksi proti hororu. Nedávno to bylo, jak nějaký ten kněz rozdupal dýně a tak dále, tak nevím, co od toho čekat. Nicméně, pokud by to mělo být jakože křtění, tak budeme křtít krví, budeme křtít prostě vším možným hnusem a svinstvem, ať tato publikace nalezne své pevné místo ve strukturách hrůzy. Jestli se najde dobrovolník, tak klidně, ale moje krev to nebude, jo? Taky ne. Nabíj si hru. Martine, je to tvoje. Ještě možná chytit nějaký talířek, aby se to nepobrydalo tady. Paní vedoucí má vždycky pravdu. Tak, a teď můžeme přistoupit. Můžeš to i rozevřít. No, otevři, no. Trošku to tady nadsákáme. To jsou ty stopy. To je ta svěcená voda. Takže kniho, vstup! Ano, tady je ještě. Vstup slavnostně do tohoto světa hrůzy, HorrorConu, Prahy. Praha je epicentrum evropského hororu, že v tomto dni, takže srdečně vítám Jana Hlubka a jeho 2355. Díky moc! Snad se bude líbit i ostatním čtenářům, takže to je hlavní. A doufám, že se mohou líbit i Honzovou povídky. Ty si říkáš, že nechceš moc psát povídky, ale nakonec dokonce vydáváš celou knížku svojí povídkou. A sice už to máte poštěný, ale já vám samozřejmě taky přeju té knížce hodně štěstí. A jsou k tomu fakt epesní záložky. Zapomněla jsem placky vzít, no, tak já vždycky jim zapomenu. Tak omlouvám se, Tomáši, že jsem tě vytrhla ze zadumání, ale chtěla jsem tím říct, že když mi někdo posílá své dílo a že těch lidí je prostě mraky, mně chodí 200 rukopisů za půl roku, jo?
za rok nevím, kolik to je, ale za půl roku je to 200. A já nemám moc času číst, tak mám tady redaktoři říkají, my si to přečteme a řekneme, říkám, ne, já si to prostě chci přečíst sama, abych věděla, jestli to vydat nebo nevydat. A zjišťuju, že je víc lidí, kteří píšou knížky, než lidí, kteří čtou knížky. Takže všichni chtějí vydat něco, ale moc si to už lidi nekupují. Pak jsou takový vyčúraný lidi, kteří si u mě nakoupí knížky a pak mi pošlou rukopis. Takže já už si je pamatuju, tady pár je štamgastů, kteří si ode mě kupují knížky, prostě jakmile něco vydám, hnedka už to tam mají naklikaný. A takhle třeba Iva Nováková, že jo, ta sama mi furt kupovala všechno a pak mi posílala úplatky a pak mi poslala rukopis. No, tak tomu... Já teda na její obhajobu musím říct, že zrovna její rukopis mám rozpracovaný a je to úžasná věc, takže nemyslím si, že by to vždycky muselo být na škodu. Zase takovýhle zákazníci jen houšť a větší kapky. Jo, ona Iva, jako mimo to, že má hezký prsa, tak ještě jako píše docela dobře. No my jsme byli na Světu knihy a teďka Iva říká, ty máš větší prsa než já. A já říkám, ne, ty máš větší. A ona, víte, jak se chlapi porovnávají čuráky, tak my si porovnáváme kozy. A teďka, ne, Iva má větší... Jak stichli všichni, ne? A já říkám, ne, Iva má... A teďka my jsme tam seděli a říkáme Honzovi, Honzo, která z nás má větší kozy? A on zase tak jako podíval a říká, tak úplně jako zrudnul. A říká, obě máte krásná prsa. A říká, ale my chceme vidět, kdo má větší prostě. Máte krásná. A teďka já říkám, Honzo, budeš dělat rukopis i vy. To je ta s těma hezkýma prsama. Takže máme identifikace jako na autory. Jestli teda jako dotyční, protože už je spoustu let po smrti, jestli teda se nám nějakým způsobem ozve, že jo. A jestli bude souhlasit, taky to peklo mu rozhodně na té kondici jako nedalo, že jo. Takže my bychom se teď pokusili s tou dotyčnou osobou spojit. Bylo by to formou videohovoru, takže já tady nemám k dispozici plátno, takže to budu tady pouze na svém notebooku a mobilem. Takže prosím vás, kdo bude se chtít soustředit, já takhle namířím tímto směrem, abyste z toho měli ten správný zájem. Možná, že nebude nic, jo, že bude jenom tma, protože v pekle je tma, že jo, a nebo plamený pekel, ne, nevím, co se bude dít, prostě uvidíme, možná, že to tady skoří všecko. Tak zkusíme to. No já bych ještě jenom chtěl říct, že budeme volat teda panu Roubalovi, protože on je mimochodem jedna z postav té naší knihy a doufáme, že teda náš videohovor přijme. Přidám slovo Petrovi, který jako pověřenější a chytřejší a starší, s kým bude hovořit on. Já ještě jsem nechtěl slovo, já jsem se chtěl normálně zeptat, jaké číslo do pekla. No, normálně, plus 420, 6, 6, 6. To je divný, ale stejný přečísli jako Česká republika. Nám říkala, že žijeme v pekle. Tak jo, tak začneme. Pustíme videohovor, jestli něco bude. Tak, pane Roubale, slyšíme se? Ano, pane Roubale, je to ústředna, podatelna, sekretariát. Ano, slyšíme se? Pane Roubale. Máme signál. No asi jo, něco se tam míhá. Ano, pane Roubale. No, vidíme vás, my vás vidíme. No konečně. My jsme se vás chtěli zeptat, jestli byste nám z toho pekla, jestli to jde vůbec nějak, pokřtil knihu, ve které o vás píšem. Slyšíme se? Ano? Ano? Slyšíme se? No, slyšíme, sláva. Tak, pokřtil byste nám tu knihu, co? Jo? Že máte vycházky? No to je skvělý teda, má vycházky. Přijdete? Vy sem přijdete, no to je skvělý. Ne, prasata sebou neberte, ne, prosím vás, ne, to jako nejde, jsem prasata, to. Tak jo, a kdy, jako, můžeme, za chvilku, jo, za chvilku přijdete. No skvělý, teda, vezměte něco na křtění, prosím vás, máme čím křtít, něco z pekla,
jo? A dlouho nečekáme, jo? Že máme na křest jenom omezený čas, jo? Bude to. Jo, jo, dobrý, perfektní, výborný, tak jo. Takže děkujeme, děkujeme, ano. Takže prosím vás. Takže prosím vás, vážení přátelé, přijde sem křtít seriový brát a droval. Proto bych si prosím vás doporučoval. Žádné prudké pohyby, žádný hlasitý projev, na to nějaký projev nesouhlasu, prosím vás, nic takového, chovejte se klidně, spořádaně, nikdy nevíte, co se bude stát. Už tam nic neslyším. Takže já zatím předám, než přijde pan Roubal, slovo tady Romanovi, aby zhruba tak pověděl, o čem, že tedy vůbec ten náš Roman je, ale aby neprozradil tu poentu vlastní. No, takže než přijde pan Roubal textu, tak vlastně bych chtěl říct, že celý ten román pojednává o tom, že hlavní hrdiny jsou členové investigativního týmu žurnalistů, kteří pátrají po záhadách. A mimo jiné jednou z velkou záhadou, kterou je, tak je samozřejmě samotná pohádka Christohov, kde oni budou pátrat, protože není nic provařenějšího v české zahonoví, než je tohle. A my jsme s Petrem na to chtěli dát nějaký nový pohled. No a mimo jiné samozřejmě jsme museli použít postavu pana Roubala, protože prostě pohádka bez Roubala by nebyla pohádkou. To už byly jenom potom dobří princové a princezny a takové nesmysly. A vidím, že pan Roubal už přichází! Dobrý den, pane Roubale. Dobrý den. Tak, mezi námi rád vítám seriového vraha Ivana Roubala, který si přinesl Roubalovku, dobře, kterou nám pokřtí naši novou knihu Temné stránky. Jste rád, pane Roubale, že můžete na vycházky a pokřtit knížku? Protože jste řekl, že tam o mě pěkně píšete, tak chci. Víte, já jsem už leta nečetl nic hezkého o sobě. Tak doufám, že se konečně dozvím něco příjemného. Já jsem řekl, že píšeme o vás, ne nic pěkného, ale budu velice rád, když nám jako jedna z hlavních postav naší knihy, což jako nemůže říct každý, že jo, pokřtíte naši knihu Temné stránky. A pokud možno, poprosil bych vás přímo o ten samotný... Počkám chvilku, namířit foťáky. S panem Roubalem samozřejmě poprosím. A nyní vás poprosím, abyste se ujal své úlohy křtitele. Tady máme zapíjecí skleničky. Je vidět, že Roubalovka je prověřena peklem. Pan Roubal nalévá. Pan Roubal říkal, že to hezky voní a že tím určitě může pokřtít. Děkuji, pane Roubale, že zbyl i na mě, děkuji. Chápu, že jako při výchavskách jako máte jenom omezený počet, jenom hodina lí alkoholu. Takže vás poprosím. Ano, křtím tě, jak se to jmenuje vůbec, sakra, Temné stránky. Tak, děkujeme velice panu Roubalovi. A ty nám představ Aloisi, čtu to správně, nedám ti ten mikrofon, stačí kývnout. Ale ty chceš představit hrdinku, jo? Ano! No, já to neumím tohle, jako představit hrdinku. Já si myslím, že já neumím kladný hrdinky. Jo, takže ani ta Matilda není kladná hrdinka, ona má spoustu takových vlastností, které lidi docela i štvou. Když se mi stalo, když to někdo čet, tak mi říkal, prosím tě, ta Matilda, to je taková kráva, jako jo. To můžeš napsat. Teď ona, teď, jakoby, tam by byl spoiler, jo, takže to už nejde. A nebo že je štvala prostě něčím,
prostě Matilda není kladná hrdinka, je to normální ženská, která prostě má někoho ráda, sama se s tím není úplně jistá a teď má svoje problémy, protože má ty vlastnosti, které má, v té knižce je to popisované a musí se s tím nějak poprat a teď ještě ví, že s ní není úplně všechno tak jako s těma ostatníma lidma kolem a že teda jí to ohrožuje na životě. A musí se k tomu nějak postavit, tak asi tak. Tak já tomu podobně, Aloisie není, posledně není kladná hrdinka, nebo když to tak vymezím, je to hodně složitá osoba na tak krátkou novelu. Je to dívka, která zdánlivě je taková ta prostá, venkovská, holčina, naivní, ale ve skutečnosti má jakoby druhou temnou stránku, která je jako je schizofrenní v podstatě a je nebezpečná a velmi sama sobě, ale i ostatním okolí a má černé vlasy, je hubená a tak. A vrčí. A co? A vrčí. A vrčí. Jo, občas. A má jenom jednu nohu, jsem zapomněla říct. Jo, takže má protézu. To řekla tak radostně. A má temné tajemství. A tak. Ještě něco? Nemá, no. Druhou nohu má. Druhou nohu má. Jsem se naposledy díval. Já nevím, já už jsem to zapomněla, o čem to bylo. To si musíte přičít. Ten mikrofon. No já ho nedám. Ještě bych mohla říct ten prostej vtip. A nebo tady někdo chtěl slyšet smrčka mravence, ale to bylo ten náš kamis. Ale to má 16 slok, jo? Takže když nebudem vědět co, tak já můžu začít, jo? Jo, je to dlouhý, já ale bych chtěl dlouhou věc, že? Dlouhou odpověď. Že já umím mořskou básničku o hračkách, kterou jsem se naučila ve 4 letech. Tak když bude čas, tak já vám ji řeknu. Karin, já ti blahopřeji. Dostala jsme si okolo. Prej k čemu, kdo neslyšel? Tak já dopila, ne já. Představ svou hrdinku. Jo, moje hrdinka. Rebece je 13, což jakoby zdefinuje to, jaká je, tak se v tom prostě, prostě se v tom pláce jako každá jiná 13-letá holka, která chce být strašně hustá a prostě tak jako úplně nejde. Spolužáci někdo dávají prostě sežrat, ona je hodná, ona je chytrá, ale není to dost. Má skvělý rodiče, což ji jako drží nad vodou, má prostě svý bubáky. Jako na Ferra, ona je jako já, jakože je v ní fakt strašně moc toho, jaká jsem byla jako dítě, respektive v těch problematických 13. Ona má i roštěp, takže tam si jako zpracovala některé věci a myslím si, že to díky tomu vlastně funguje a je strašně fajn, když za mnou přišla paní s tím, že má kluka, který ten roštěp má a že mu to chtěla číst a že by to vlastně mohlo fungovat jako i trošku jako terapeutická knížka pro Boha, který má pro Boha 15 a že žijí i po těch 15 letech ode mě asi ty stejné věci a mě to strašně potěšilo, takže takhle, Rebece. Dejte potlesk, prej. Teď bychom už mohli asi přejít k tomu křtu. Takže, děvčata, máte čím křtít? Máte to všechno připravené? To vypili! Výborně. A teďka by mě teda zajímalo, kdo zaplatí Martinovi ty knihy, které polejeme, protože jsem si je půjčil ze stánku. A jsou tady nějací dobrovolníci, kteří by si chtěli koupit pokřtěnou knihu?
Martin Fajkus, furt ještě sbírá poštěný knihy. Vidíš ho tu někde? Vidíš ho tu, jo? Chce si někdo koupit Pomiluj smrt? Pokřtěnou? Postříkanou. Já už jednu politou doma mám. Ale tak druhou politou. Super, super nápad. Já to mám zakázaný. Ale Linda to polije jenom decentně. No, já bych to radši vypila sama. Tak my to radši vypijeme sami, když si to nechcete koupit. Ale kupte si ty nepokřtěné, ano? A každý, kdo si dneska koupí tvory, tak tam má malý překvápko vevnitř, takže to určitě udělejte a podívejte se. A není to mrtvé kuťat? Já bych jenom poprosil přesnou definici, co mají udělat. Kupte si tu knihu. A kdo si dneska koupil stín, tak tady má, může si vybrat minci kročet jedničku, tak ví, k čemu se ty mince používají, že jo, Jirko? Já vím přesně, k čemu se používají. Já jsem četla i dvojku. Takže kdo chce mince, tak já už tady, si to jo? Tak a jestli děvčata souhlasí? Ano, ano. A teďka, jestli děvčata souhlasí, tak bychom to udělali zvlášť, to křtění, a vždycky ten krotitel si řekne, co přeje v té knize. Ne, pro mě je to vždycky krotitel a vždycky byl. Takže, madlo, pokřti okřídlené tvory v bouřkových mračnech. Tak já bych hlavně chtěla strašně říct, že mi ctí tedy krotitelkou okřídlených tvorů v bouřkových mračnech, protože je to úžasný příběh, je to příběh plný tajemna, ale zároveň i naděje toho, že když se perete s životem, tak to může dobře dopadnout. A Bece, hlavně hrdince tvorů, tak přeju, aby všem, kdo ji štvou a strčují život, aby ji prostě natrhla prdě. A nyní pokřtí Ludmila Svozilová knihu Pomiluj smrt. Hlavně u toho nepolejte ty poslední. Takže, počkej. Teď ještě, já mám ti podřít alkohol, podřít ti alkohol. Prostě to vypil, to nejde. Takže, já přeju knižce Pomiluj smrt, aby tady našla co nejvíc kupců, aby se dobře prodávala, protože je to úžasná knížka, já jsem ji četla. Na rozdíl od Jirky. Já taky, to jsem četl. Četl, jo. Je to dobře, odpuštím, že nebylo. Je to krásná kniha a je fakt výborně napsaná. Málo kdy člověk chce něco tak jako dobře. Od začátku, když to otevřeš, už jenom tím popisem, jak začíná, je to prostě úžasná knižka a zaslouží si tu čtenost, jo? A teďka teda jdu polejvat, ale jen tak fakt symbolicky, jo? Zbijeme ho. Tak jo. Tak a já jako kmotra a krotitelka zemříkají nestín a nemůžu vymyslet nic méně banálního, než to, že mu přeju stínu taky největší prodeje, protože jsem přesvědčená o tom, že si je zaslouží, že Lída Svozilová píše skvěle a že byste každý měl s touhle knihou a s hororkonu odejít. A samozřejmě si kupte i ten první díl, to je jasné. Ale jsou knížky, ke kterým se musíte dostat nějakým způsobem mentálně, musí vás oslovit, musí vás uchvátit a já si myslím, že tohle všechno Lída umí a zaslouží si být čtena a vy si zasloužíte jí mít jako autorku v knihovničce. Takže kupujte si s tím a já mu přeju všechno nejlepší a hlavně nejlepší prodeje.
Tereza. Tak, přesun a já se pokusím vzít to nějak komplexně, aby jste měli sloučený tak nějak ty věcičky tak, jak patří k sobě, tak, jak patří k daným nakladatelstvím, případně k autorům. Primárně jsem si na HororConu koupila tuhletu klíčenku, takhle, která je zároveň i otvírákem na lahve, takže dost uvažuji nad tím, že si ji dám na klíče. Protože otvírák se vždycky hodí a třeba ve výběru nebo v jednotě si často kupuju různý třeba limči nebo džusy, které jsou ve vratných lahvích a jsou právě otvírací takhle. Třeba někam na čtení, na akci a tak. A pak mám problém je třeba někde otevřít, nebo to musím prostě složitě řešit, případně si prostě nemůžu koupit, i když tady mám chuť. Takže si myslím, že tohle se mi prostě dost hodí a na klíčích se mi to nestratí. A s letošním logem HororConu Crucifix tu mám ještě takhle placku, která přijde na můj kožený batoh, kde mám spoustu jiných různých placek. Tak, pak tu mám pár věciček a knížky od nakladatelství Cant, za kterýma jsem tam vlastně primárně jela, protože můj dobrý kamarád a autor, který vydává právě u Cancu, zároveň tam dělá redaktora a tak, Honza Hlubek, tam křtil svoji nejnovější povídkovou sbírku 2355, která je mimochodem jako graficky skvělá. Doufám, že to bude vidět, protože některé z ty stránky jsou černý, některý bílý a některý jsou šedý. A nahrazuje se tím takhle styl písma. Buď tučnej, nebo kurzíva, nebo něco jiného podobného, který odlišuje od sebe jednotlivý postavy, jednotlivý scény. Přijde mi zajímavý, že to udělali právě takhle. Zase jsou tady vevnitř, tak jak z Cancu známe. Tady je krásná rozenina ilustrace, obálku taky dělala Rosana. Přijde mi hrozně fajn a zajímavý, že ta knížka je prostě udělaná graficky. Takhle přijde mi to atraktivní a zajímavý. My jsme kdysi dávno, tuším, že nějak loni touhle dobu, měli s Honzou stream o jeho tehdejší novince, což byl román Les, který vyšel u Hydry. Pak v letošním roce vyšel u Timpána jako audioknížka, takže dole v popisku máte odkaz, kdybyste si chtěli pustit třeba ukázku, kouknout se na hodnocení a tak. Mimochodem Les je teď aktuálně u Hydry vyprodaný, pár kousků se dá pořídit u Honzy, takže já vám dolů, když tak nazdílím jeho Facebook a máte tam i web Cancu. A právě teďkon u Cancu vydal tady tyhle ty povídky, které jsou hodně tenoučký a tak. Stream tady máte nazdílený. My jsme ho měli mít spolu právě o týhlého novince a ještě o jedný, kterou vám ukážu za chvilku, stream, který ale nějak jako se technicky nešel spojit, pak nám, když už to fungovalo, tak nám to nakonec celý spadlo, nic se neuložilo, což nás oba hrozně mrzí, protože to bylo skvělý povídání. Nicméně se nenecháváme odradit a ten stream proběhne, jenom prostě musíme vyladit nějaký datum, který bude vyhovovat nám oběma. Já mám tuhle knížku od Honzy i s věnováním podepsanou. Myslím si, že se do ní i brzo pustím, protože teď, tím, že je toho v práci už jako hodně, chodím domů celkem unavená, tak jsou pro mě povídky aktuálně mnohem takový jako příjemnější na čtení a i třeba na poslouchání, než nějaký komplexnější, tlustej román. Takže brzo snad na Instagramu v nějakém videu a určitě bude událost s vyhlášením termínu nového streamu. Ke knížce tady mám právě i super tematickou záložku Cancovou, což mi přijde hrozně fajn a rozhodně si to tam hodlám dát. Pak tu mám ještě od Cancu jednu záložku a to je záložka ke 100 skořápkám od Pavla Skořepy. Na ty jeho knížky, protože teď vyšlo 100 skořápek jakoby druhý díl,
jsem hodně zvědavá, chtěla bych si je přečíst a pokud bude Pavel souhlasit, tak bych ho příští rok chtěla pozvat na nějaký společný stream nebo třeba k rozhovoru na vlog nebo tak nějak podobně. Chci se s ním domluvit a nějak to třeba vyladit. No a od Honzy tady mám pak ještě jednu knížku a to je Horror Bor, který právě předchází Událostem z lesa. Bor vyšel u nakladatelství knihy Veles, zase dole je máte na odkazovaný a neděste se, když se podíváte na tuhle knížku, tak ona vyšla ve dvou různých provedení. V tomhletom modrým klasickým, ke kterýmu mám i takhle fantastickou peckovou placku, která taky přijde na můj batoh, ale vyšla i v červeném vydání, právě s plackou, se záložkou, s nějakýma takovýhlema věcičkama. To je limitovaná edice, která byla jenom v pár kusech právě tenkrát v předprodeji. I o téhle knížce bych pak na tom streamu s Honzou ráda mluvila a zároveň bych si knihy Veles, jakožto nakladatelství, chtěla pozvat k nějakému zase streamu, rozhovoru nebo k něčemu podobnému, abych vám představila je, jakožto nakladatelství, jejich produkci a další věci. Tak doufám, že s tím budou souhlasit, že se jim to bude pozdávat. Nevím, jestli to uvidíte, snad jo. I tuhle knížku mám tady na tom černým pod tady tím, nevím čím, od Honzy podepsanou. Takže tímto moc děkuju jak Honzovi, tak Cancu, tak i vlastně knihám Veles za tady ty knížky, na které budou recenze, budou o nich články. A rozhodně jsou to materiály, se kterými hodlám pracovat. A pak jsem ještě od Rozany dostala tyhle ty dvě do prčic skvělý klíčenky. S tím, že tahle ta s tou tlapičkou patří ke knižce Vrčící naděje, která vypadá takhle, napsala jí Lenka Hnátová. To mám přečtenou, hrozně mě to bavilo. Bylo to fajn, sarkastický, velice zvláštní, takový jako podivný čtení, který se vymyká takovým jako konvencím a standardům, což já mám ráda, to mě baví. Už jste ji mohli vidět i u mě na Instagramu. Mám za to, že už jsem o ní něco málo psala i na databázi knih. Odkazy tady na ty všechny moje sociální sítě máte dole v popisku taky. A zároveň s Lenkou proběh na Instagramu i společný stream, který si tam taky můžete pustit. Zase dole máte odkaz přímo na něj, abyste to tam nemuseli mezi těma všema příspěvkama hledat. Uvidím ještě, kam tyhle ty dvě klíčenky přijdou. Ale rozhodně jen takhle dem nepoleží, protože tady tyhle ty věcičky a sarapatičky, placky a tak, já mám hrozně ráda, strašně si na to potrpím. A tak mi to jako těší a dělá mi to radost. Když jsem mluvila o Honzovi, tak stánek z Cancu stál vedle nakladatelství Gnom. A oni tam měli vystavený tohle. Měl by to být horor, zase klasický, jsme z hororkonu, o mužích, kteří jsou na rybářském člunu. Ano, malý rybářský člun, podivný kapitán a čtyři muži, kteří si chtějí užít výlet na moře, aby oslavili, že se jeden z nich právě vrátil z vězení. V hlubinách moře se však skrývají dosud nepoznané hrůzy. Autorem je Filip Fracassi. Tuhle knížku já jsem neznala ani autora, nějak mě to míjelo. Nicméně Honza mi to hrozně vychválil, strašně hezky o ní mluvil, fakt o ní jako básnil a říkal, že kromě Hřbitova zvířátek od Kinga byla tohle fakt hororová knížka, u který byl skoro posraný strachy, což je pro mě jistá známka toho, že by to mohlo být fajn. Já jsem tou knížkou i listovala, tak nějak jsem si zkoušela trošku něco přečíst. Moc se mi líbí styl psaní, jakým je to udělaný a věřím celkem Honzovu úsudku, co se hororu týče. A na jeho doporučení jsem se rozhodla dát, takže jsem si u Gnomu zady tuhletu knížku pořídila zase na nakladatelství. Máte dole v popisku videa odkaz a mám tady od nich i takovej jako letáček s nějakým menším povídáním, s knížkama, co vydávají, s anotacema a tak takový jako veletržní lákadlo, řekněme. Tak,
A pak tu mám, jo, tak, nějak postupně, jo. To, co jste viděli v těch ukázkách za takový ty tmavý hodně obrazy, byla vernisáž fotografií a takových jako konceptů a koláží Michala Knotka, který tam prodával jak ty svoje obrazy, tak některý měl i jako plakáty. Do toho já jsem teda úplně nešla, protože to, co by se mi líbilo, tak tam právě jako plakát úplně neměl. Nicméně tam měl krabice s pohlednicema, který byly jakoby na rozebrání nebo pro zájemce, který si je mohli vzít. Takže já jsem si vybrala tuhle, protože to mě hodně zaujalo i na tom obrazu. Dost by se mi líbilo mít ho vlastně doma, strašně se mi to líbí. Nevím proč, hrozně mi to připomíná vodníka, ať už z Kytice nebo toho románového, o kterém jsem taky hodně mluvila. Mám pocit takový jako stejný atmosféry, nebo jak to říct, takže tohle bych si ráda pak vystavila, až to tady zbalím do své knihovny, kde mám takovýhle jako věcičky. A pak jsem si vybrala ještě tuhle, která na mě taky jako hodně zapůsobila právě nějakým sdělením, nějakou atmosférou a tak. My jsme si s Michalem Knotkem vyměnili i kontakt. Já vám ho zase dolů nazdílím. Ostatně všechny, jo, o kterých budu mluvit, tak máte prostě dole nazdílený, ať to tady pořád neopakuju. A domluvali jsme se právě na nějakém rozhovoru, i je nakloněnej hodně nějakému streamu právě příští rok, takže doufám, že to tak i zůstane a že se domluvíme, že mu to pořád bude připadat zajímavý. Čímž vlastně prozrazuju trošičku plány streamu na příští rok, což jsem původně neměla úplně v plánu, ale když už tady o tom takhle mluvím, tak jsem si říkala, že vás to třeba naláká a budete se těšit. Tak, když jsme u gnomu, tak tady od nich mám ještě takhle dvě krásné záložky, což mi přijde fajn. Já mám sice jako doma záložek celou krabici od bot, ale tak to prostě nikdy ničemu nevadí. Pak tu mám ještě takhle dvě záložky z Golden Doku, u kterých jsem se taky zastavovala, protože jsem si chtěla pořídit tyhle ty dvě knížky. Je to teda Achernar od Ludmily Svozilový a Oko čarodějnice od Nelly Černohorský. Já už jsem tady na tyhle dvě knížky koukala na Světě knihy a mluvila jsem s Jirkou Sivokem, který svoje knížky právě u Golden Dog vydává, zná se samozřejmě s těma autorama a tak. A já jsem se ho tenkrát ptala, co by mi jako doporučil, protože on ví, co mě baví, ví, co ráda čtu, ví, co mě tak jako v hororech baví, co mě tam na tom láká, na tom žánru a tak. A on mi právě tyhle ty dvě knížky hodně vychvaloval a hodně doporučoval. I o nich hrozně hezky mluvil a tím, že my se s Jirkou fakt známe spoustu let, tak říkal, že je přesvědčený o tom, že tohle jsou knížky, které by mě měly jako bavit z toho, co tam zrovna Golden Dog měl. Na Světě knihy jsem si je nekupovala, protože kdo viděl ten můj vlog tady, tak jsem toho táhla už tak poměrně hodně a měla jsem strach, že si ty knížky zničím, už se mi nikam moc nevešly, takže jsem využila teď právě Hororkonu a ty knížky jsem si tam pořídila s tím, že moment, Achernar mám i od Ludmily Svozilový podepsaný, protože ona tam křtila teďkon svůj nejnovější román, což je druhý díl takový pomyslný série Zemřikajne, takhle pomyslný série Zemřikajne, takhle vypadá první díl, takhle vypadá druhý díl. Hodně jsem na to nalákaná, na ty knížky musím říct, jak z toho čtení, který tam měla, tak i z toho křtu, tak i z anotací a z toho, jak o tom tam ty lidi mluvili. Takže jsem koukala, že v knihovně se u nás sice nedá ta knížka půjčit jakoby ve fyzické podobě a úplně zatím nejsem s to si jít koupit. Nicméně dá se půjčit jako e-knížka, což mi přijde fajn, takže si ji přečtu jako e-knížku a pokud jako se mi to bude líbit, tak bych si asi obě dvě ty knížky pořídila, abych je doma měla fyzicky. A teď tady budu chvíli lovit, protože jsem si sem někam zahrabala
věc, která právě souvisí s kruci, tady, která právě souvisí s tady těma dvěma knížkama, a to je tady tahle ta mince právě se stromem, který je důležitý pro celý ten příběh, hraje tam podstatnou roli, je tuším i na těch obálkách. A Ludmila Svozilová tam právě, on se to takhle hezky, jako je takový průhledný. A Ludmila Svozilová je tam právě měla připravený a rozdávala je tam, takže to mám, jako hrozně se mi to líbí, musím říct. Zase někam si to vystavím a doufám, že až si přečtu ty knížky, takže pro mě bude mít ještě větší význam, než má vlastně teď. Tak, to bylo vlastně z knížek všecko. A z tady těchto věciček. A já jsem se ještě stavovala u stánku Kikimora Team. Zase dole máte na odkazovaný, protože mě tam hodně zaujala jedna paní, která právě jim tam háčkuje různé figurky, náušnice, šperky a takovéhle věci. To jste mohli vidět vlastně v té ukázce, kdy ona tam opravdu jako pracovala. A vzala jsem si jejich samolepky, který mám ještě furt komplet, ale 100 pro 1 přijde na můj noťas, kde právě takovýhle samolepek mám spoustu. A zase hrozně hezky jsme si tam pokecali a oni právě teďkon vydali, nebo už je to nějaká doba, ale vydali stolní hru, která je celá udělaná na motivy počítačové hry Bulánci, na který já, a je to jediná hra, kterou jsem kdy v životě hrála, která mě bavila. Hrála jsem ji na základce, je to počítačová hra, ve které se dva týmy polštářů nebo i jednotlivci střílí různýma samopalama a tak, lítá tam peří, je to celý jako hrozně fajn a hrozně creepy. Myslím si, že na YouTubeku jsou nějaký videa, takže tady já vám zkusím nějaký dát. A je to fakt moje puberta, mít takový to, už ne ani dětství, ale ne ta dospělost. Fakt jsem to hrála v nějaký šestý třídy, až někdy do prváku. A ta desková hra mě hrozně zaujala, přijde mi to strašně fajn, vymakaný, zajímavý. Tadyhle vám dám, ono jste to viděli na těch průstřezích, ale sem vám zkusím ještě najít nějakou fotku, případně právě dole v popisku se na ní můžete podívat. A právě jsem tam mluvila s pánem, který to celý vymyslel, dostal na to licenci, celý to navrh a tak. A příští rok, co jsem tak pochopila a co mi říkal, by mu právě měla taky vycházet knížka a i s ním jsme se tak jako předběžně domlouvali na nějaký další spolupráci, ať už v rámci hry, v rámci knížky, nebo i v rámci vlastně celý týhletý společnosti, řekněme. No to hrozně fajn povídání, byl velice fajn a příjemný. Na ten stream nebo na ten rozhovor a na další věci jsem moc zvědavá. Hodně se na to těším a dostala jsem od něj figurku nasranýho Bulánka, který taky přijde do mý knihovničky a nesmí tam chybět. A je to pro mě taková jako milá, hezká nostalgie, kterou jsem si tam jako užila, trochu jsem se u toho dojala. No. A pak tu mám ještě takhle jednu poslední samolepku, kterou mám vlastně už, teď nevím, jestli byly u Gnomu nebo u Golden Doku, fakt si to nevybavím, ale zase je prostě taková hororová, kostlivěcká a tak. Tak to byl můj hororkon, věcičky, které jsem si odsud přivezla. Přivezla jsem si i strašně moc zážitků, spoustu vlastně nových kontaktů. A jsem hrozně ráda, že mě tam i třeba lidi, se kterými jsem v kontaktu jenom online a přes nějaký sociální sítě poznali. Ludmila Svozilová mi řekla, že mě jako ráda poznává osobně, protože se sledujeme hodně. I spolu máme domluvený stream na příští rok právě o jejich knížkách a o její tvorbě. Všechny ty termíny se budou samozřejmě dolaďovat podle aktuální situace, ale tohle je spíš tak jako lákadlo pro vás, abyste viděli, na co všechno se třeba můžete těšit. A strašně mě to jako naplnilo, přišlo mi, že ty lidi, co mě tam sledují, už jako znali a nějakým způsobem sledují moji práci, takže ji oceňují, že je baví to, co dělám, to, jak to dělám, že jsou
tak jako nakloněný tomu, že právě uděláme v rámci nějaký společné spolupráce něco dohromady, ať už to bude stream, rozhovor, recenze na knížky nebo cokoliv, tak i lidi, se kterými jsem mluvila, kterým jsem třeba dávala svoji vizitku, který už se i koukali, protože vím, že už mě začali i sledovat na to, co dělám a jak to dělám, takže jim to přišlo fajn, že jim to přišlo nějakým způsobem zajímavý. To je vždycky něco, co mě nakopne a co mě přesvědčí o tom, že to, co dělám, bych chtěla dělat takhle dál, že to má nějaký smysl a že to nedává smysl jenom mně, což je samozřejmě důležitý, ale že to dává nějaký smysl i těm ostatním, který, bez kterých by to vlastně nebylo, bez těch nakladatelů, autorů a dalších lidí. Takže tímto jim všem takhle na dálku strašně moc děkuju za skvělý den, za skvělou sobotu. Bylo to hrozně příjemný a strašně mě to tak jako nabudilo, řekněme, nebo tak jako povzbudilo v mých jako činnostech a nějakých aktivitách, což si myslím, že je vždycky jako důležitý, nebo aspoň pro mě je to vždycky důležitý. Všech, o kterých jsem mluvila, tak máte dole v popisku videa patřiční odkazy, abyste se mohli podívat. A třeba vás něco z toho zaujme, pokud jo, tak budu ráda, když mi dolů do popisku napíšete, co z toho vám přišlo fajn. Jestli už jste třeba četli některou z těch knížek, tak budu taky ráda, když mi dáte vědět svůj názor, co si o nich myslíte. Chtěla bych se podívat, jestli některá z nich, včetně těch, který tady nemám a jenom jste je viděli, není třeba jako audioknížka. Protože ty já mám hodně ráda, hodně mě to baví, hrozně ráda jako fantastiku poslouchám a je to něco, co mi jako naplňuje zase večery, když si úplně nechci číst, nebo už na to nemám úplně očička. Takže to se ještě pokoukám, pokud něco najdu a dohledám, tak stejně jako audioknížku Les vám tam taky nazdílím, aby jste měli všecko hezky komplexní a nemuseli se tím hledáním strávit svůj čas, když vlastně nemusíte. Tak, to bylo pro tenhle vlog už úplně všechno. Moc děkuju, že jste se koukali, že jste se dokoukali. Dole v popisku máte taky ještě pořád odkaz na ten dotazník, který jsem vykopávala začátkem listopadu. Pořád máte šanci se tam naprosto svobodně a otevřeně vyjádřit k mý tvorbě. Já budu jedině ráda za jakoukoliv zpětnou vazbu. Brzo se uvidíme u klasického, asi spíš audioknižního než knižního videa, kde vám snad přinesu zase nějaký zajímavý novinky, který vás zaujmou, aspoň doufám. Moc děkuju všem za podporu, za komentáře, za zprávy, hrozně moc si toho vážím. A doufám, že zas bude nějaká další skvělá akce, na kterou budeme třeba moct všichni jít a kde se budeme moct potkat a pohovořit o knížkách, o kultuře, o životě obecně. Mějte se hezky v každém případě a zase někdy. Ahoj.